Ahoj, já vás zase vítám u další predikce. Tentokrát jsem si připravila hromádky s otázkou, jestli ten váš partner, ta vaše osoba, ke které vy nějakým způsobem máte blízko, je pro vás tím pravým partnerem do života. Může to být i jak pro zadané, i pro nezadané. Může to být osoba, která je třeba například jenom nějak ve vaší blízkosti. Je to někdo, na koho myslíte, a nebo je to přímo partner, s kterým společně fungujete navzájem. Tak, vybírejte intuitivně, budeme situovat výklady na 3 hromádky, každé z jiných tarotových karet, a ke každé si potom ještě vytáhneme kartu z andělského tarotu s nějakým vzkazem, který nám k tomu ještě dodá to svoje. Tak já vám nechám ještě nějakou minutku, samozřejmě vybírejte intuicí, ideálně si vyberte ten balíček, kde vám prostě zůstanou oči, na kterým vám prostě fakt jako vás to tam bude nějakým způsobem táhnout. Jenom ještě na úvod řeknu, že se jedná o všeobecné energie, takže nemusí úplně rezonovat s vámi se všemi, ale věřím, že pokud si vás tenhle výklad našel a vy jste si ten balíček vybrali, tak v něm je něco, co máte slyšet. Tak jo, a já už se teda pustím do prvního výkladu. Tak teď se rozhodnu, která bude první, druhá, třetí, druhá jasná, ale která bude první a třetí hromádka. Ale asi začneme s těmito kartami. Takže já se tyhle dám zatím stranou. Tak a už vítám teda všechny, kteří jste si vybrali hromádku číslo 1 s těmihle kartami. Já je mám teda nesmírně ráda, strašně hezky se z nich čte. A podíváme se tedy na vás, jestli ta vaše osoba je pro vás tím pravým člověkem. A teďka se mně zdá, že se mi to tady pomíchalo. Ne, nepomíchalo, protože tady patří 2 a tady patří 1. Tak. Ještě si vezmu karty, kterými nejradši vykládávám. Kdyby mi tam něco bylo nejasného, tak ať to máte se vším všude. Je to tady, tak tenhle balíček je velmi zajímavý. Myslím si, že se tady bavíme jakoby o vztahu, který už nějakou dobu funguje. Je jednou úplně jakýmkoliv způsobem funguje, jestli jste šťastní, nebo jestli je to prostě vztah jakoby na houpačce. Nicméně si myslím, že se tady jedná opravdu o vztah, který je naplněný láskou, který je naplněný prostě tou harmonií. Možná se tady bavíme i jako opravdu o manželství. O nějakém pevnějším poutu. Prostě tenhle vztah, tenhle balíček je opravdu o nějakém pevnějším poutu. Jak se bude vztah vyvíjet? Je tady karta císaře, což je jakoby velmi silná karta. Může samozřejmě značit, že jeden z vás v tom vztahu může být samozřejmě dominantnější, ale může to značit samozřejmě i to, že tady tenhle vztah je jakoby pevně daný. Že tady jakoby nejsou žádná ale. Jak kdybyste prostě žili ve vztahu, který má jasně stanovený jakoby kroky, ať už jak ten vztah udržet, ať už jak v tom vztahu fungovat, ať už
kam a jak ten vztah dál posunout. Prostě jak kdybyste ten vztah měli prostě jako nalajnovaný, jo. Když to řeknu tak, jak mi to tam teďka jde do té hlavy, tak jak kdybyste žili vztah podle předlohy. A v tomhle vztahu jsou jasně stanovené i role. I role, co kdo máte na starosti, co kdo děláte, možná to můžete vnímat i tak, že se vám to trošičku nelíbí, ale možná vnímáte v tomhle vztahu i to, že jakoby vy třeba do toho vztahu dáváte mnohem víc, než je vám dáváno. Přitom jakoby ten vztah, vnímáte ho tak, jako že by vztahy všeobecně měly být prostě jakoby rovnoměrně rozložené, i ty role by tam měly být rovnoměrně rozložené a fungování dvou rozdílných lidí je prostě stanovené v rámci vztahu na nějakých kompromisech, na dělání kompromisů a tady mi to prostě jde, že opravdu jako myslím si, že ten partner váš tady, na kterýho se ptáte, je prostě ten dominantnější v tom vztahu, ten, který tam určuje ta pravidla, ten, který udává jakoby směr toho vztahu, kam ten vztah půjde, co budete dělat, kam pojedete na dovolenou, jestli vůbec pojedete na dovolenou, takový to prostě fakt mi sem jde hodně jako vztah podle předlohy. A myslím si, že vám se to jako nelíbí, nebo je tam něco, co se vám prostě nelíbí. Ty city z jeho strany tady. Možná je tady někdo, pro koho je tenhle vztah rychlý. Rychle se vyvíjející. Jo, že najednou jako přeskakujete takový to zamilování, takový to takový to jako, nechci říkat úplně takový ty motýly v břiše, ale prostě jak kdyby jako z tohohle vztahu, jak kdyby v něm prostě jako nebyla ne láska, ale no prostě takový to zamilování, takový to těšení se jeden na druhýho, jak kdybyste prostě jako přeskočili najednou strašně moc kapitol a teď najednou prostě jo a takhle to bude. A myslím si, že tady je, může to být i tak, že vlastně ze strany toho partnera je na vás jakoby vyvíjen určitým způsobem ne přímo tlak, ale jakože jo, tak pojď, tak už jako jo, tak a teď tohle, jo, tak chodíme, nevím, spolu 2 měsíce, tak pojď, už jdeme spolu bydlet, jo, takový to prostě jakože na vás je to hrozně jakoby rychlý, jo, a že možná i v tomhle slova smyslu se trošičku jakoby v tom vztahu plácáte a možná i proto na vás teďka jakoby dýchnul tady tenhle výklad. Možná jste si jenom ten vztah prostě představovali trošku jinak a fakt to není jako... Ono to nemusí být jako ani špatně, jo, protože vy ani na spodku balíčku máte 9 pohárů, což tady jako svědčí k tomu, že tenhle vztah, když se budeme bavit o tom, jako jestli tenhle partner je ten pravý, tak ano, on je ten pravý, jo. Ale může to prostě být jako na vás strašně rychlý, protože ty rychlosti tady je tady hodně a je zapotřebí zbrzdit, ale ne z vaší strany, ale ze strany toho partnera. Myslím si, že tady ze strany toho partnera tak jak jsem říkala na začátku, že si myslím, že se jedná o harmonický vztah, kde jste spolu jako dlouho, tak asi tak úplně dlouho spolu nebudete, jakože třeba řekněme rozmezí jako fakt nějakého toho půl roku, ale ta harmonie tady teprve jakoby nastane, anebo možná jakoby určitým způsobem už v tom je, akorát se vy na ní díváte jinak, protože vy pod tou harmonií vnímáte něco jiného a partner pod tou harmonií vnímá něco jiného. Nicméně ta rychlost, která je tady udávaná,
tak souvisí jakoby opravdu s ním a s tím, co on chce. A mám takový pocit, že jsem trošku jakoby zbrouzdá z jeho strany možná strach, obava o to, jako že by o vás mohl přijít. I tohle se tady ukazuje. Na druhou stranu on si tady jako s váma jako opravdu dokáže představit ten společný šťastný život, jo? Ten život, který jako opravdu máte tady 4 holí. Já tady tu kartu mám hrozně ráda, protože máte tam ucelené ty 4 body a máte tam ty 4 body jakoby svázané tím vrchním girlandou, nebo jo, prostě jsou tady ty oslavy, je tam to tančení, je tam prostě taková ta uvolněnost, taková ta svoboda a myslím si, že pokud je tady něco takového jakoby svazujícího, striktního, to je to možná správný slovo, to striktní v tom vztahu, tak je to opravdu ze strany toho partnera, ale jenom na základě nějakých předchozích zkušeností, případně na základě toho, že on se bojí, je tam strach, že o vás přijde. Jo, že vás prostě může nějakým způsobem ztratit. Může to samozřejmě být i to, že aby se nebál, že vás nějakým způsobem zraní, ale spíš mi to sem jde jako do té ztráty. Ale jde o to, že on jakoby nevnímá úplně možná jakoby vás, jo? Tam jde o to jako sladit si, ne, že jako vás jako osobu, ale že nevnímá spíš to, jak vy vnímáte ty věci, které jsou součástí toho vztahu, jo? To znamená to, co od toho vztahu očekávám, to, co do toho vztahu chci dát já, to, co od toho vztahu chci dostávat já, to, co chci, aby do toho dával ten partner. Takové to kompromisní a možná byste si tady o tomhle trošičku jako mohli promluvit a možná jakoby vyjasnit si ty ne svoje role, a možná se zbavit jako rolí, jakoby takhle, jo, stanovených. On v tomhle bude trošku pomalejší, má tady krále pentaklů, ale o to rozhodnější. A o to víc možná i otevřenější. Jak byste se tady měli v tomhle vztahu zachovat vy? A vy tady máte 9 mečů, on ji tady má taky. To znamená, že vy ty strachy, ty obavy z toho, že jeden od druhého přijdete, máte společné. Prostě pusťte je ven a promluvte si, nebo jakoby otevřete se sami sobě oba dva. Jo? Prostě rozložte ty karty na stůl a řekněte, hele, takhle to je. Ať už se za tou 9 mečů z vaší strany nebo z jeho strany nachází cokoliv, tak je důležité otevřeně o tom mluvit. Měla byste to udělat vy, nebo měl byste to udělat vy. Ta karta té 2 mečů je na vaší straně a 2 jsou hodně o rozhodování, takže tady bych asi nějakým způsobem promyslete si to v hlavě, ale zbytečně nečekejte, neotálejte, ale prostě to řekněte tak, jak to prostě je. Na místě, kde se ptám na to, jestli je tenhle vztah pro vás dobrý nebo není, máte tady 10 pentaklů. Takže určitě za mě je dobrý, protože 10 pentaklů je naplnění takového toho jakoby ucelení té stability. Vy, když se tady rozhodnete a jakoby fakt otevřeně si promluvíte s partnerem, ať už o těch vašich společných obavách, ať už o tom, jak chcete, aby ten vztah fungoval, jak byl nastavený, tak je tady neuvěřitelná míra toho uvolnění, té stability, toho harmonického štěstí. Na spodku toho balíčku opravdu máte tu 9 pohárů a 9 pohárů jsou takové ty plním si své sny. Rovnou vypadly 2.
Máte tady kartu někoho z minulosti, takže možná, že se tady bavíme i o nějaké obnově jakoby staršího vztahu. A může to být opravdu o tom, že, jak jsem říkala, že tenhle vztah nemusí trvat jakoby delší dobu, může to být jakoby třeba půlroční vztah. I to, jak jsem říkala úplně na začátku, že teď nezáleží na tom, jestli ten vztah žijete jakoby uceleně, anebo je to vztah jakoby na houpačce, že se k sobě vracíte pořád do kolečka, tak i tahle karta může značit to, že opravdu jakoby ten vztah, který jste započali někdy v minulosti, je opravdu ten pro vás ten pravý. A jenom to štěstí tady máte na dosah. Máte ho na dosah, de facto se tady svým způsobem říká, mně tady přijde jako, že spřízněný duše úplně, že to vypadá, ta karta je jak dvě spřízněný duše. A tady už k vám prostě, no to je ta houpačka. Já si myslím, že to je prostě jako by ta houpačka. Že opravdu tenhle balíček je pro ty, kteří jste se k sobě jakoby vracíte a oddalujete. Jo, takový to, jo, tak spolu nebudeme, protože vy tam máte něco nevyjasněného. Vy si tam neumíte vyříkat věci. Vy máte strach, že jeden od druhého prostě přijdete a vy se prostě od sebe odloučíte, ale pak se stejně k sobě zase vrátíte, protože prostě vy tam máte tu lásku. Vy tam tu lásku máte. Nebuďte oddělení od sebe. Nedovolte, abyste se nějakým způsobem od sebe odloučili. Tak jo, tak tohle je za balíček číslo 1 všechno. A nebojte se mluvit. Mějte se hezky. Ahoj. Tak a já už vítám všechny, kdo jste si vybrali balíček číslo 2 a s výkladem z těchto arkanových karet. Tak, já si tady karty jenom poskládám. A mrkneme se na tenhle výklad. Tak, myslím si, že se tady bavíme o někom, kdo je ve vztahu a že v tom vztahu jsou určité pochybnosti. Nicméně si myslím, že tenhle vztah na první dobrou úplně není o tom pravém, ale že ten pravý tady je na spodku balíčku, že máte páže pentaklů. Je to teda nevyzrálá energie, ale někdo nový už nějakým způsobem jakoby brouzdá kolem vás. Nicméně mrkneme se na ten výklad toho stávajícího vztahu, který tady máte. Možná i tenhle vstup tohohle člověka, který vám má vstoupit určitým způsobem do života, tak může rozmíchat karty úplně jiným směrem, protože ten vývoj tady tohohle stávajícího vztahu máte tady moc hezký. Je tady 9 pentaklů, i když jsou to pentakly, takže možná se vám může i zdát, že ten vztah se nevyvíjí přesně tak, jak vy byste si představovali. Nemusí se ani vyvíjet, jakoby jsou to pentakly, takže je to pomalejší energie. Jo? Je to pomalejší energie. Možná tady dojde v tom vztahu k nějakému zvratu z vaší strany, kdy i ten váš partner se samozřejmě může uvědomit, že něco, co tady dělal, tak prostě dělal jinak, nebo jinak. Může si uvědomit i jakoby možnou ztrátu vás, takže i tohle nemusí být jako nová osoba, která vám sem vstupuje, ale může to být i vlastně jakoby uvědomění si toho, že o vás může přijít a zase se bude snažit jako vrátit k vám zpátky. Nicméně já se budu držet všech možností, které tady jsou, ale myslím si, že ten vztah se jakoby celkově, byť jste v něm jako nějakým způsobem spokojená, šťastná nebo spokojený, šťastný, tak se úplně jako nevyvíjí podle vašich představ. Jo? A nevím, teď třeba řeknu, žijete spolu už třeba
2-3 roky, může být, ale pořád jako není žádná svatba. Pořád se ten vztah nikam neposunul. Pořád bydlíte každý zvlášť a vídáte se třeba jenom o víkendech. Něco, jo, v tomhle slova smyslu samozřejmě. Těch energií je tady spousta, tak je důležité si tam dosadit jako opravdu to svoje, co tam máte. Je v tomhle vztahu něco přehlíženo. Něco přehlíženo a jde mi to sem možná, že je to opravdu jako přehlíženo ze strany toho vašeho partnera, kdy on se prostě dívá do své minulosti na někoho jiného nebo v tom vztahu hledá jakože smysl toho vztahu pro něho může být úplně rozdílný, než tak, jak ho vnímáte vy. A vy jste tady pro něho vlastně tím 4. pohárem, který on má za těmi zády a vlastně jako on se dívá jako směrem dopředu, jo? Dopředu a tady ten pohár je úplně prázdný, z toho nic jako nečiší, když to z toho vašeho tady prostě čiší, jakože vy chcete, vy v tom vztahu jako, a halo, já jsem tady, jo? Jak kdyby prostě najednou jste byla jako v tom, jde mi sem hodně, že jste v tom vztahu prostě přehlížená. Že nejste pro toho partnera jako tou osobou a fakt jakože na tom ne úplně prvním místě, ale jde mi sem hodně, že jste tím partnerem přehlížená. Na druhou stranu, jako on vás má rád, jo, on vás má rád, jen prostě ten vztah není jako, není o vás dvou, tak, není o vás dvou, ale on žije vztah, kde je on a vy jste jenom ta prostě, ne vedle, ale ta za ním. Tohle mi sem hodně jde. Ale na druhou stranu, jakože on je svým způsobem jako rád, že vás má, jo, jako je možné, že v sobě bojuje s něčím z minulosti. A je taky možné, že jako bojuje s citama ke své bývalé partnerovi, jo. Tam si dosaďte, pokud jste žena nebo muž. Jo, myslím si, že to pro vás není moc jednoduchá situace, no, tady. Myslím si, že opravdu jakože ten vztah, v tomhle vztahu, v kterým žijete, jste svým způsobem jakože přehlížená, že nejste prostě jakoby ta, ke které by on vzhlížel, tak. Prostě vás jako přehlíží. Na druhou stranu, jakože on k vám chová ty city, jo. Jemu jako nejste úplně lhostejná. To tady jako nemůžu říct, že byste tady tomuhle člověku byla lhostejná, ale prostě ten vztah se nevyvíjí, možná se nevyvíjí nikam, jo. Možná prostě jakoby stagnuje, stojí na místě a neposouvá se, nikam se neposouvá, ale neposouvá se z toho důvodu, protože on prostě jakoby asi fakt tady bude něco zabředlýho, třeba byl ženatý a prostě jsou tam pořád nějaký city jako k té bývalé partnerce, bývalému partnerovi, jo, tam si fakt jakoby dosaďte to svoje. Hodně se tady dívá zpátky do minulosti, hodně tady přemítá i nad nějakým bývalým vztahem a de facto jako něčemu se brání. A možná jakoby se brání i tomu tím, že tady má i 2 pohárů, tak myslím, že se brání jakoby opustit byť jen ty myšlenky na toho bývalého partnera.
Ale na druhou stranu už tady má to páže mečů, který prostě jako nějakým způsobem je tady připravený k tomu, aby tuhle situaci nebo ten stav, kterým to je, tak aby to nějakým způsobem jako rozseknul. Ale úplně si nemyslím, pořád je to páže, jo, pořád je to páže, takže jako on si hraje možná v té hlavě s tím, že jako fakt vyloženě z téhle situace, z té minulosti, jakože ji nějakým způsobem jako odřízne, ale jako nečiní k tomu žádné ty kroky, jo. A myslím si, že to je prostě ta brzda v tom vztahu, která ten vztah nikam neposouvá a která vlastně vás staví do toho jeho pozadí. Že on vás jakoby nevnímá vedle sebe, ale prostě někde za vámi. A přitom se stačí jen ohlédnout. No, jak byste se měli zachovat v tomhle vztahu vy? Máte tady dvojku holí. Jo, tady je to prostě o tom, dvojky jsou o rozhodnutí. A tady bude prostě záležet jen na vás, jestli v tomhle vztahu zůstanete nebo v tom vztahu nezůstanete. Na jednu stranu vnímáte, že prostě tenhle člověk je pro vás jakoby ten celý svět, protože nemyslím si, že jste spolu chvilku, myslím si, že tady jste spolu delší dobu. Tohle bude na vás, abyste se rozhodla, jestli v tomhle vztahu opravdu chcete se trvat nebo ne. Ty karty tady mluví jasně o tom, že se máte rozhodnout. A na tady tom místě mám vždycky položenou otázku, jestli je pro vás tenhle vztah dobrý nebo ne. Tak je tady trojka mečů a trojky mečů jsou o zlomeném srdci. Proto si i myslím, že prostě vám sem vstupuje do toho života někdo nový. Byť je to zatím jenom to páže pentaklu, je to velmi pomalá energie a je to o tom, že vy ho ještě jakoby nemusíte vnímat, jo? Nebo vy tu energii toho člověka nemusíte ještě úplně vnímat, byť už může být ve vaší přítomnosti. Jo, takže si myslím, že aktuálně tenhle vztah není o té pravé lásce, že to není ten pravý, ale že ten pravý je tady pro vás prostě připravený. Máte tady i tu královnu poháru a máte tady i kartu mírnosti, která vlastně říká, že v tom vztahu, že ten vztah by měl být takový jakoby rovnoměrně rozložený, jo? To znamená žádný určování rolí, ale vyloženě jako opravdu takový ten zdravý vztah o těch kompromisech, o tom, že nebudeme si dělat na schvály, protože máme nějaký zlozvyky, ale naučíme se prostě s tím žít a pokusíme se to prostě jakoby nějakým způsobem ne změnit, ale zohlednit, aby jsme v tom životě společném byli prostě spolu šťastní. Takže myslím si, že v tuhle chvíli jako opravdu vám sem vstupuje někdo nový, koho možná ještě možná ho vnímáte, ale nevnímáte ho jako toho partnera možného. A nebo ho v tuhle chvíli jakoby ještě úplně jako nevidíte. Jo? Takže říkám, je to páže pentaklu, je to nezralá energie, která vám sem teprve vstupuje. Nová láska, takže nevěšte hlavu, protože nová osoba vám sem přichází. Já mám ty karty prostě hrozně moc ráda. Je to krásný. Tak jo, já vám moc krát děkuju a popřeju vám balíčku číslo 2 a všem, kteří jste si tady vyslechli a našli odpovědi na to, co jste hledali, aby ten nový člověk, ta nová láska k vám přišla opravdu velmi, velmi brzy. Tak jo, ahoj, mějte se hezky. Tak já už vítám u výkladu poslední, třetí balíček s těmito tarotami. Tak a podíváme se taky, jestli ten váš
partner, nebo ten, na koho si myslíte, je ten pravý. No, tady si trošku myslím, že tady nám jde do role někdo další, někdo třetí nám sem vstupuje do toho vztahu. A jednak ze strany toho partnera, ale jednak i někdo nový pro vás. Může být takovou první dobrou. Tak, co se týká teda toho vývoje toho vztahu, vychází vám tady 7 pentaklů a jde mi sem, jakože jste připravená jakože začít jako sklízet ty přínosy toho vztahu, takový to, se omlouvám. Tak, technický problém, jenom malý, drobný. Takový to, jako že jste do toho vztahu jako dávala už strašně moc jako energie, strašně moc píly, strašně moc jako snažení a že je na čase jako z toho začít jako dostávat, jo? Začít jako sklízet takový to pravý jako ovoce. Můžeme se tady samozřejmě bavit i o roli, že vy jste ta milenka v nějakým, jakože v nějaké trojici a najednou prostě jako dochází jako k nějakému zvratu mezi těmi dvěma, mezi tím partnerem a tou jeho partnerkou, ne vámi. Taky to tady pro někoho jako může být i v tomhle slova smyslu. Nicméně mi sem jde jakože opravdu jakože už takový to, jako že nastal opravdu ten čas, kdy já přestávám dávat a už chci jako sklízet, jo. Je na čase jako něco z toho vztahu jako dostat i sama pro sebe. No, jak to k vám ten dotyčný má, máte tady 9 poháru a 9 poháru jsou jako opravdu takový ty splněný přání, kdy prostě jak kdybyste pro něho prostě jako byla opravdu tou pravou jako partnerkou, takže možná opravdu se tady budeme bavit o tom, že on jako sedí na trůně s někým jiným, oficiálně, vy jste ta neoficiální žena, ta neoficiální partnerka, ale nemyslím, že sem jako tady dochází jako opravdu i z vaší strany ten čas, jak kdyby vám jako měla dojít trpělivost, že vy už jako nebudete ta druhá, vy už prostě jako buď budete první, anebo nebudete žádná, jo, tak jako v tomhle slova smyslu mi to sem hodně jde. A směrem od něho, tak jako vy jste pro něho splněným přáním. Jaké k vám chová ty city? No, tady právě sedí ta královna poháru. Může to být samozřejmě i o tom, že tenhle člověk vás jako opravdu miluje. Můžeme se na to dívat jako na královnu, jako na ženu. Pokud jste žena, budu mluvit, tak se budeme na to dívat, jako že opravdu je to v té energii těch pohárů toho krále, těch pohárů. A no já si myslím, že vás tenhle člověk jako miluje. Takže pokud sedí na trůně ještě s někým jiným, tak s ním dlouho na tom trůně sedět nebude, protože tady opravdu jakoby dochází ta trpělivost, úplně netrpělivost, tam si myslím, že je to úplně o té trpělivosti, i když jakože je do jisté míry ano, ale spíš to, že už to jako vezmete do svých vlastních rukou. Teď mi někam spadla karta. Že to vezmete do svých vlastních rukou. Jo, je tady prostě ta druhá žena, ale jakože směrem k tomu jako ukončení. Jo, takže pokud jste žili delší dobu v nějakém milostném trojúhelníku a žili jste v takových těch slibech, já se rozvedu, nebo já se s ní rozejdu,
a budu jenom s tebou, tak teď nastává čas, kdy se ty sliby začnou jako pomalinku opravdu plnit, jo. Říkám pomalinku, protože samozřejmě odejít od nějaké partnerky tam jsou závazky. Tam jsou trošku závazky. Je tady někdo, kdo tady ten závazek, ten váš partner, má i směrem jakože k dětem, jo? Je tady i závazek jako ten s dítětem, proto to není třeba pro toho vašeho partnera tak jednoduché. Nicméně to, co k vám tenhle člověk cítí, tak jsou opravdu jakože velké city. Jo, tady prostě pro tohohle člověka jste splněné přání, to, co si vždycky přál, to, po čem vždycky toužil a to, co vlastně teď v tuhle chvíli díky vám má. A na druhou stranu, i když vás miluje, tak je prostě pro něho těžký jako ukončit něco, kde jsou i ty děti. Ale opravdu tady dojde k něčemu, protože má tady 8 pohárů, kdy on vlastně jakoby uzavírá nějakou svoji životní etapu a jde mi sem jakože ať už byl ženatý, nebo je ženatý, nebo žije v nějakém svazku s někým, pro někoho z vás je tam i dítě, tak opravdu tady dochází k tomu rozvodu na straně toho vašeho partnera. Ale netlačte na to, nedávejte ultimáta, pokud jakože je to vaše přání, aby se rozvedl nebo rozešel s někým dalším. Nedávejte to jako ultimátum na základě toho, že už jste do toho jakoby vložila hodně energie a že v tuhle chvíli buď já nebo nikdo. Nevstupujte na tu půdu tady tímhle způsobem, abyste o něho jakoby nepřišla úplně vy, jo, protože on je tady hodně jakoby zranitelný. Ty energie, které tady má, byť je rozhodnutý, že to něco, co žil doposud, bude tam uzavírat, tak pořád jsou tam jakoby takový ty vnitřní konflikty jeho samotného se sebou. Jo, takže tady bych byla trošičku opatrnější. Na druhou stranu, jak byste se v tomhle vztahu měla zachovat, vy máte tady královnu holí. Královny holí jsou sebejisté, sebevědomé a ženy, které sází opravdu jakoby na tu jistotu. A královny jsou vyzrálé energie, takže zase na jednu stranu vám tady říkám, jako netlačte na to, nedávejte tam ty ultimáta, ale na druhou stranu bych se mi teďka strašně moc chtělo říct, zakročte, ale zakročte jakoby opatrně. Jo, zakročte fakt jakoby opatrně, dejte tomu člověku najevo, že i když tady to jakože nedopadne, tady bude to zlomené srdce, tady bude odloučení od toho dítěte nebo těch dětí, a tady bude prostě to krvácející srdce na nějakou chvíli, nějakým způsobem, než se prostě věci nějak usadí, takže vy jste tady jakoby ten člověk pro něho, jo. Ale chce to tady po vás jako, abyste jako jednali, no. No, udělejte něco, prostě, ale opravdu velmi opatrně. Velmi opatrně. Buďte velmi opatrní, protože ten krok, který vy tam vlastně jakoby učiníte, on bude jakýmsi spouštěčem a ten vztah vezme neuvěřitelné obrátky a neuvěřitelnou rychlost nabere. Proto je tady i na spodku to páže, no jasně, proto je i na spodku to páže holí, kdy vlastně vy jako královna holí, vy mu jakoby nabízíte tu oporu. Berte opravdu v potaz, že pro něho to je zranitelná záležitost, to, co řeší. Že to opravdu pro něho bude bolestivá věc. A myslím si, že hodně skrze to dítě nebo děti, jo? Takže tam to jako bude hodně takový to krvácející srdíčko, protože opouštím vlastně svoje milované děti. Takže tady mu buďte jako velkou oporou, protože ve chvíli, kdy vy vlastně jakoby ukážete tady tuhle stránku,
tak on se dostává do té energie pážete těch holí, to znamená, že on sice s opatrností, ale on to jako od vás přijme. On to od vás přijme a následně na to tady máte esu poháru. Takže byť jsem ten výklad nezačala úplně optimisticky, tak končíme úplně krásným závěrem, kdy ano, nebude to jednoduché, ale je to on, nebo ona. Takže ano, je to ten pravý, je to ta pravá. Tohle už nám tady dneska vypadlo v souvislosti s prvním balíčkem, takže možná ještě pro vás zkuste si poslechnout ještě tu první hromádku, jestli tam náhodou neuslyšíte něco, co tady nebylo vyřčeného, ale naopak to bylo vyřčeného v tom prvním balíčku a je tam něco, co byste třeba měli slyšet. Jo, tohle jsou zase mi sem jde spřízněné duše. Nemyslím zpřízněné duše, byť se tady jakoby píše, že se vám někdo vrací jako z minulosti. Vám se nikdo nevrací, vy s tím člověkem žijete. Samozřejmě pokud bychom brali i v potaz, že by se vám někdo měl vracet z minulosti, tak je to opravdu někdo, kdo zapadá, ale úplně jakoby fakt s jistotou a přesně do toho, co jsme tady teďka jakoby řešili. Jo, to znamená, že takovýhle průběh byl, vy jste se rozešli, protože vy jste prostě řekla konec, buď já nebo nikdo. On zůstal s ní a teď se zase jako vrací zpátky, že protože bez vás jako ten člověk nemůže existovat, protože vy jste pro něho splněné přání. Takže jedině v tomhle kontextu. Jinak tohle jsou prostě spřízněné duše. Chce se mi říct, že vy dva prostě jako k sobě opravdu patříte. Tak jo, tak to je ode mě všechno. A já i vám z třetího balíčku, všichni, co jste mě poslouchali, popřeju, ať se máte krásně a ať se vám ten sen o tom vašem o té vaší pravé lásce opravdu stane skutečností a ať jste v tom jen vy a on. Tak jo, tak se mějte hezky. Ahoj.